Čau. Tady tvůj oblíbený youtuber Kaneky a vítám tě u dalšího vychillovaného, nejlepšího videosáku. Každopádně, dneska to nebude vlogísek, ale po delší době to bude herní Valorant videosák. Já sám jsem dlouho Valorant nehrál, takže jsem zvědavý, jak mi to půjde, a zároveň tam přidali ještě novej Battle Passos a dost mě tam zaujaly nějaký věcičky, takže si ho asi koupím, že jo. Ale doufám, že ho stihnu, jo, no. Takže jdeme do hry, že jo, let's go. Tak jo, jsme ve hře, rovnou si tady ukážeme ten Battle Passos. Jako je nařáklej, takže si ho v rychlosti jako projedeme. Mrtě se mi líbí tady ty hadí zbraně, ty jsou cool. No a tenhle ten ISO spray, kámo. Ten je jakože nařáklej, ten nutně jako potřebuju, protože já i sám miluju, že jo, furt to hraju. To je můj nejoblíbenější agent v této hře a zároveň jakoby upřímně není lepší hra než Valorant a Fortnite, co si můžeš zahrát, že jo. Stop the cap! Když bys volil, jakou hru si máš zahrát, tak bych ti doporučil tady ty dvě, protože jsou prostě nejlepší za mě. Pak tady ta karta se mi mrtě líbí. To je přepálená. Dost cool je, že i ty hadi mají jakoby různý styly, ještě barvy a tak na ty zbraně. Tady ten pet je výborný. Flex, ne pet. Tak ten je top. To je takovej, vole, medvídek, který můžeš takhle mačkat, jako nějaký anti, vole, stresový, vole, balónek nebo něco takového, akorát ve hře, vole, víš co, takže je bičkos. Ten je top. A pak tady ten nůž, ten je nařáklej, no. Ten jakože nutně potřebuju, for real. To je asi tak nějak všechno, že jo, takže kupujeme ho, že jo, neodolám. Můžeme koupit, že jo. Snad to stihnu, no, mám na to 44 dní. Tak uvidíme. V dalším videu vám řeknu, jestli jsem ten Battle Pass vůbec stihnul, protože ten minulý jsem nestihnul vůbec. Musím si hodit nejdřív tak 2-3 deathmatchose, pak bych hodil jeden unrankedos, 2 kompety asi, no. A podle mě dáme třeba 2 viníky, že jo, to je jasný. A piju si tady ještě takhle popstartíčko, jo, popstartý, Kalinos. Nejlepší drinčíkos k tomu, prostě víš jak. Takže tak, Kalin, shoutout. Ještě než to zapnu, tak koupil jsem si tady tu pistolku týmovou, ta je výborná a podpořil jsem ten tým kvůli tomu, že teďka sleduju jednu streamerku na Twitchi, která je v tomhletom týmu, takže jsem se rozhodl, že to podpořím ten tým a koupím si tuhletu pistolku. Určitě se ptáte, jakou streamerku to sleduju, jaká je v tom týmu. A je to Evaluna. Evalunu určitě znáte, je to prostě streamerka, která chodila dřív s Opatosem. Je prostě dobrá. No nic. Jako mi prostě baví její streamy, nevím, je to fajn streamerka, víš jak. Takže tak. Takže jsem si koupil tady tu pistolku a zároveň vím, že tady tu pistolku mají i mý friendí, se kterýma občas hraju, když teda hraju občas, málo kdy, ale tímto je zdravím Koedrika, Domču a Danču. Ahojte, vím, že máte taky tady tu pistolku a ten baneros, takže to je výborný. A udělal jsem si takovýhle pěkný setupíček. Si dát ten deathmatchos a potom se vidíme ještě ve hře, v unrankedech a v kompetech. Takže jsem zvědavý, jak mi to půjde, let's go. Teďka se ze začátku budu v tom deathmatchi hrát takhle Vandalose, protože se šerifem by jsem toho moc netrefil, jak jsem toho dlouho nehrál. A takhle aspoň někoho zabiju a pak se zase začnu učit se šerifem a budu padat hlavičky a zase se to nějak ten aimos zlepším. Mega jsem dlouho nestreamoval a už je to celkem chybí, tyjo, jakože for real. Ale někdy to zase zapnu, nebojte guys. Videjka budu vycházet furt, to je jasný. Jako docela výdos, no. Jsem zvědavý, jak mi půjdou ty kompety a rankedy a tak. Možná dám světlej, než je.
ty animace kámo toho Kuranami, to jsou za mě nejlepší skiny, co jsou ve hře, reálně. Napište mi schválně, jaký jsou vaše oblíbený skiny ve Valorantu. Ale furt to tam malinko je, ale je to bídný, jak už ty hry moc nehraju, tak je to bídost, no. Ale je výborná ta pistolka, WTF. Škoda. By the way, edit zase by Hannes, jo, tenhle ten gameplayosák, takže shoutout Hannes, má toho v popisku. Čum, jak tě překvapím, jo? OK, tak nic, no. To nedávej, Hannes, to tam nedávej. Já samozřejmě, já to potahám a vyhrajeme to. Easy vynos, víš co. Já tu hru nesnáším jako. Už vím, proč mi to kámo nestřelil. Já jsem neměl žít až nahoře danou, že jo. To bude tím. Teďka mi to bude střílet tak nic, kámo. Koukej na to. No jakože... Tenhle světlej se asi nestal, jakože. Samý kočando se sleduju, takzvaně. Pro téma sledujte ji taky. Výborná. Pohoda. Máme to. Good job. Asi vám zase šerefosa. No nic. Jedu si tady své, takzvaně. Fora. Watch me. Tak ne no, tak se možná tak podrobu na noze. To je extrém, jakože... Tak s C-sečky, kámo, jsem se posral, jakože, reálně. Jako co mi zajebal, kámo, teda, man? Nechápu, co zajebávají mě ty borcové, tyjo. Zkusím ho padávat zase, zkusíme ho. GG. Kámo, proč je to vůbec kecá debil? Já jsem takový profík a protože to bude něco prostě. Kámo, já myslím, že si mě nevšimne do píči. No nic. Ale si budeme jakože, kdyby tady neměli kámo, tak takhle nevyhrám, víš co. To je prostě... Tím, že jsem tady tak takhle vyhrál, to je jasný, že jo. No nic. Nice. Urany, No, já jsem to pík. Vole, Pokémoni tady běhají, ne? Mami. Tak tohle jsem zajebal, to bylo ultimátní. Let's go! Don't worry guys, I'm a profi player, you know. You're good. Thank you. What the fuck?
Ali spike, přijde. Nechceš? Spike down A. Last Player standing. Enemy remaining. Clutch. No nic, tyjo. Tohle to bude všechno z tohohle videjka. Moc mi ten Valorant to nešel, ale na to, že jsem to hrál po delší době, tak myslím, že dobrý. Jsem spokojený. Bronz 7 není úplně nejlepší, no. Chtěl by to aspoň Silver 3 jako dřív, co si budem, ale zase to teďka začnu víc hrát, takže možná teďka budou víc vycházet Valorant videosáky. No, uvidíme. Uvidíme, co bude, nebude, víš jak. Co jsem to chtěl ještě říct do prdele. Krásu, no. No, asi to je všechno, no. Takže budu rád za veškerou vaší podporu. Doufám, že vás videosák bavil a dejte lajky, odběrosáky klasicky. Vidíme se u dalšího videosáku. Mějte se krásně, ať se vám daří a díky, že mě sledujete. Zatím čaute. Cus.